Na světě žijou 3 druhy lidí. Ovce, vlci a ovčácký psi. Některý lidi věří tomu, že žádný zlo neexistuje. Jenže kdyby se u nich objevilo, nevěděli by, jak se mu bránit. To jsou ovce. A pak tu jsou predátoři. Ty používají proti těm slabým násilí. To jsou vlci. A nakonec jsou tady ty, co mají dar rozhodnosti a nesmírný potřeby chránit svý stádo. Ty jsou tady proto, aby se vlkům postavili. Jsou to ovčácký psi. My v rodině žádný ovce nechováme. A jestli se někdo z vás změní ve vlka, my svý lidi chráníme. Jestli vás někdo napadne, bude šikanovat tvýho bráchu, můžeš si to s ním vyřídit. Ten kluk se do Jeffa navážel. Je to pravda? Ano, navážel se. A vyřídil jsi to? Pak teda víš, kým seš. Víš, proč seš tady.